Celé šířce fronty, od Baltu až po Černé moře, drtí sovětská armáda ustupujícího nepřítele. V těžké a krvavé bitvě o Dukelský průsmyk probila se vojska maršála Koněva téměř k hranicím Československa. Budeme vám vyprávět o českých a slovenských lidech, kteří nadevše milovali svou vlast a kteří se pro ni dovedli slavně být i slavně umírat. Budeme vám vyprávět o jejich jednotce, která se zrodila uprostřed velké vlastenecké války v bratrském sovětském svazu a byla nazvána první československou tankovou brigádou.
Josef Vasiljevič, co je? Tak usmili tě vaši dělostřelci. Jdeme ze všech hlavní, soudruhu generále. Soudruhu generále, plukovník Žurkov se ptá, co je z tanky. Plukovníku Žurkove, jste pěšák nebo tankista? Pěšák, vidíte? Tak co se staráte o tanky? Tanky přijedou, až bude potřeba. Spojte mě se Staškem. Kijev, halo, jak mě slyšíte před... Vypojte raketu! Tanky! Soudruhu generále, tanky! Je to v pořádku. A teď půjdeš na obvaziště. Cože? Ne, nikam nepůjde. Juro, nechajte mě, babi! Já vím bez vás, co mám robiť. No, a jste doma?
Na to se vykašli. Asi. Já jsem říkal, že to špatně dopadne. Nesmysl, nejsou tam poprvé. Kolikrát už takhle vytahovali tanky? Máš tanky. Soudruhu majore, jménem sovětské armády odevzdávám československé tankové brigádě 60 tanků. Sovětské armádě? Hurá! Hurá! Thank you.
neprojedeme. To je šílenství. Pavloviči, obkličuj nás. Vidím! Držte se v určeném směru! Babělce. Za tohle ti dám postavit před soud! Nedostanou! Danky! Já dovedu umřít, když je třeba. Bát se o život, to je třeba. Střílej! Andrej Pavlovič.
nepoznáš taky způsoby, ani nezaklepáš. Pardon. Štáb se už nehlásí. Nemáme spojení. Major, hlásím, úkol jsme splnili.
vidíš? A prečo ma nedostali? Kupředu! Soudruzi.